jsem pokořil Mount Everest. Stojím na nejvyšší hoře světa a jsem šťasten. Prosím vás, vypněte ten krám. Vypněte ten krám. To je opravdu vozáně středního ucha, to se nedá vydržet. Přátelé, taky patříte mezi milovníky hor? Jo? A dokonce se chystáte ještě tento víkend lyžovat? No výborně, mám k vám ale napřed jednu jedinou prosbu. Počkejte s tím rozhodnutím až do konce tohoto pořadu. Horám se totiž dneska budeme věnovat. Nechci nic prozrazovat dopředu, ale myslím si, že radši zůstanete doma. Bajo. Sněhovou vichřici můžeme rozjet hned. Co? To ne, vypněte to, vypněte to, to je hrozný. Počkáme s tím až později. My se napřed budeme věnovat našim pravidelným rubrikám. Tak, co pak dneska máme? No, přišla nám zajímavá hudební navštívenka. Prosím, režii o ukázku. To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám, na dveře nápis dám, to musím zvládnout. Stop! Přátelé, tohoto muže vídáte často za zády Karla Gotta. Jmenuje se Ondřej Soukup a v orchestru Ladislava Štajdla hraje na basovou kytaru. Jenomže nejen to. Ondřej Soukup také skládá písničky. Například v minulé Hyčarádě zpívala Jitka Zelenková, Jakub Jakoubek a Miloš Skalka právě jeho skladbu Někdo nám do toho vles. No a právě Ondřeje Soukupa požádal režisér Vít Olmer o zkomponování hudby ke svému novému filmu Druhý tah pěšcem, to je název toho filmu. Ve filmu je scéna, kdy se hlavní hrdina ocitá v nočním lokále, tedy v baru, kde probíhá videodiskotéka. Videodiskotéka to je televizor zavěšený u stroupa, pod tím tančí tančící tance. Ano, a právě tohle to byl oříšek pro hudebního skladatele, protože se jedná o český film, tedy i český bar, a bylo tedy třeba i české videopísničky. No, vyřešil to jednoduše. Sám to složil, sám to naspíval, sám to zahrál, sám to všecko prostě. Už podle prvních záběrů vidíte, že je to pokus o první český písničkový horor. Tak se budeme bát. Uprostřed noci den už začíná, světlo mi nevoní. Objímá mě chladná peřina, schovám se pod ní. A když konečně už usínám, budík zařinčí. I když jsem ho nenatáhl, poslušně jančí. A pak začíná hrát gramofon, já ho nepustil. Vezmi si po skříní ho psají, a rvou ze všech sil. Je to všechno nějaký podivný, vždy jsem viděl sám. Kdo tohle všechno způsobil, to se teda ptám. Dvanáctá, dvanáctá, na ciferní kouká hodina. Dvanáctá, dvanáctá, váží půlnoc a já se to sám. Uprostřed noci den mi začíná, zvoní. Okolo mne je všude hrozná tma a někdo je v ní. Lampičku rychle rozsvítím a hledám svůj stín. Před zrcadlem se prohlížím, marně vždyť to vím. Tady skřípem bláznivě z dola bouchají. Myslej si asi, drazí sousede,
že tu mám ne a jí. A tady zatím klidně v mé bytě strašidla běhají mou. Vím, že toho se místní parta je, zřejmě neleknou. Zem stola rány, zem tmy strach. Už dlouho jsme nenavštívili naše kino starých písniček. A jelikož naším dnešním hostem je žena, zdá se mi název kino starých písniček poněkud nevhodný. No, kino poněkud starších písniček by asi znělo galantněji. Vy jste vlastně první žena, která usedla v tomhletom našem biografu. Víte, archivní písnička by mohla být pro někoho takovým ošklivým zrcadlem, jenomže vás jsme, Marie, pozvali naprosto bez obav, protože při pohledu na vaše televizní začátky stejně datum natáčení nikdo neuhodne. Tak pokud to má být lichotka, děkuju. Ale pro jistotu radši to datum neprozrazujte. Dobře. Královna soulu, tak vás, myslím, tehdy někdo pojmenoval. Soul, neboli hudba duše. Jejími představiteli byli tenkrát hlavně Otis Redding, James Brown, Ike and Tina Turner. Vesměs to byli zpěváci Černé pleti. No jenomže vy žijete v Ostravě. V Černé Ostravě. Fakt je ten, že soul to byla naše společná láska, moje a skupiny Flamingo, která mě doprovází do dneška. A navíc jsme měli vlastně stejné obsazení jako většina těch soulových kapel. Ano. To znamená, že se hodně používali trumpeta s tenorem a my jsme měli tyhle ty dechy úplně perfektní. Ano. A já se musím přiznat, že mojí velikou láskou a takovým vzorem byla Aretha Franklin, no a to mě na delší dobu poznamenalo. No ovšem, poznamenalo v tom nejlepším slova smyslu, protože učit se u mistrů to není celkem žádná hamba. Ano, já to teda znovu rozjedu, jo? Yeah, so
se tě stříkám, pane můj, pane můj, pane můj. O, pane můj, stříkám, pane můj. O, pane můj, navždy se stříkám v neště. No, víte, stalo se už takovou tradicí, že tuhle tu vzpomínkovou rubriku už vždycky končíme pohledem do budoucna. Prostě chtělo by to nějakou horkou novinku, máte? Mám úplně novou písničku. Je to Figarová... Svatba? Ne, je Vladimír Figar, pianista naší skupiny. A ty to složil. Písničku, která se jmenuje Ulice na závrati. Je jedna ulice a říká se jí na závratí. A tam chci mít svůj dům, ať platím, kolik platím. Z kuchyní do dvora a z okny přímo do ulice. Svět vidět se zhora a ráno z okna vyklonit se. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Na té ulici trpí se krásnou závratí. Tam na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům vystavět si. Lívance na tuku prodávat budu dole a chytat za ruku všechny, kdo půjdou kolem. Hladové nasytím a sytí aspoň zkusím. A koho nechytím, pro toho zaběhnu si. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Tam na té ulici trpí se krásnou závratí. Tam na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům, vystavět si. To bude úžasný, jen až tam budu bydlet. Slítnout si do masly na rogalově křídle. Vysadím před domem záhony pod mě chutě. Ať ženské omládnou a chlapy mají chutě. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Tam na té ulici trpí se krásnou závratí. Tam na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům vystavět si. Lucerny ověším, bombóny značky Sisi. Kluci se potěší, až život osladí si. Co zbude po plotu, všecko do bazaru dám. 17 životů za jediný život tam. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Tam na té ulici trpí se krásnou závratí. Na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům vystavět si. Pokud nemáte důvěru v naše matematické schopnosti, vezměte si tušku a papír a sečítejte hlasy sami. Ano. A nebo si výsledky potom překontrolujte podle časopisu Signál, kde v pravidelné Hyčarádové rubrice tyto výsledky vycházejí černé na bílém. No, minule to tedy dopadlo takto. Říkala mi máma, na lidi dej pozor, oblížej a odejdou. Teď tu mlčky stojí, líbíš se mi hochu, cestu máme společnou. Co ty si za
Na našem počítači to vypadá tak, jak vidíte. Oproti minulé změna na čtvrtém místě, showman Michala Davida, no a na místě prvním nejmladší člen skupiny Kroky Pavel Horňák má v tuto chvíli 18 862 hlasy. Přátelé, každá písničková soutěž dodržuje jedno pravidlo, tedy i my. Tři vítězství za sebou znamenají stop pro tuto písničku, tedy i vlastně v tuto chvíli pro píseň, kdo ví, Pavla Horňáka. A vlastně automaticky do dalšího kola postupuje píseň z druhého místa, v tomto případě showman Michala Davida. No. 10 televizních diváků si teď řekne, ten uhlíř má ale šťastnou ruku. Ten by mohl tahat Matesa. Ano. Ano, alosuju. Tak kteří pak to budou? Kteří pak to budou? První. Janoštíková Marta, Praha 10. Lenka Lukačovičová, Blížejov, okres Domažlice. Třetí. Žákyně Renata Seifertová, Police nad Metují. Marcela Kučerová, Ledovice, okres Blansko. Dagmar Jechová, okres Sokolov, pošta Chodov. Zdeněk Slezák, Praha 4. Jiří Hejzlar, Náchod. Prokopcová Andrea, Praha 1. 9. Žák Jaroslav Šlosar, Chomutov. A 10. A 10. Učeň Pavel Záruba, Praha 4, Modřany. Na tyto adresy tedy poputuje 10 gramofonových desek, jako vždy. No, vy si teď tady poslechněte postupující píseň showman Michala Davida, no a pak už se vrhneme do hor. Stalo se to 5. září, můj brácha s vážnou tváří přišel mi sdělit zprávu, že je táta a já, že jsem strejc. To je teda věc, stál se ze mě strejc, brácha mi řekl, tenhle malej je tvůj synovec, to je zázrak. Co s něj bude, to mi není fuk, to je zázrak. Je to zázrak. Showman, tohle dítě bude teda showman, který lidem padnou teda showman, který bude lidi strapnou zeta. Showman, tohle dítě bude teda showman, nechce kaši, nechce dudlík, jenom zpívat chce, to je zázrak. Je to zázrak! Jednou kritici smeknou čepici před klukem, co
Musel, abych jí spal, tak si na chvilku zdřímnem. Rekonstrukcí posledního rozhovoru legendárních lyžařů Hanče a Vrbaty otevíráme tematický blok naší relace. Při rekonstrukci dramatického dialogu Hanč Vrbata jsme se opírali o hypotézu, že jim asi byla zima, protože na horách, jak známo, bývá kolikrát strašná zima. Z historických pramenů jsme se rovněž dověděli, že tehdy foukal silný vítr a nebylo na krok vidět. V tom byla, myslím, naše rekonstrukce věrohodná. Přátelé, možná se teď ptáte, proč? Proč to všechno? No, protože vás chceme varovat před nebezpečím, které na vás na horách číhá. Na každého číhá. Metoda, kterou jsme v tomto případě zvolili, se jmenuje televize faktu. Literatura faktu je samozřejmě známější a lze ji pokládat za starší sestru naší televize faktu. Princip je samozřejmě stejný. No, přátelé, vraťme se teď prostřednictvím naší rekonstrukce zpět do roku 1913 ke statečné dvojici Hanč Vrbata a jejich poslednímu tragickému závodu. Vrbato, vstávej, musíme jít dál. Hanči, já už nemůžu, nemám elán. Tak tady pozor, přátelé. Vrbata nepostrádal lyže zahraniční značky, jak jsme se původně mylně domnívali. Proslulé elánky tehdy ještě nemohl znát. A pak byl to ryzí Čech. Jistě by v poslední chvíli zvolal, nemám artis nebo tak nějak podobně. No, těm, kteří nevědí, jak jejich nerovný boj s horskými živly skončil, předkládáme závěr naší rekonstrukce. Ano. A to je tedy naše první varování. Nepouštějte se na horách nikdy nikam daleko, zvlášť při nepříznivém počasí. Na horách je to totiž jako v životě. Stačí pár nerozvážných kroků a hned jste na šikmé ploše. We'll be right back.
Tentokrát jsem vyrazil s reportážním mikrofonem přímo do terénu. Do této útulné horské chaloupky. Dobrý večer. Dobrý. Vy jste nám napsal do televize, že letos slavíte malé jubileum. Jojo, už 10 let. 10 let, to je neuvěřitelné. Přátelé, abyste tomu dobře rozuměli, tady Jaroslav Klistr se totiž letos už po 10. nepřihlásil na jizerskou 50. Ano, už 10 let mě tam neviděli. Já je vytrestám. Ano, prozraďte nám, oslavil jste vůbec nějak tohleto svoje malé jubileum? Ani ne, no dal jsem si grog. My na horách pijeme hlavně grog, víte? Ano. No, nepřihlásil jste se hlavně proto, protože vidíte na rozdíl od jiných svoje šance tak nějak střízlivě, že? A víte, že po 5. grogu už to nevidím tak střízlivě? No, jen se napijte, nevadí. Já myslím ale přece jenom, že vaše rozhodnutí nepřihlásit se bylo velice rozumné. Přece jenom 50 je 50. No počkejte, mě táhnete pro až 40. Ale to bych vám nehádal. Opravdu? 4, ale díky tomu, že to s lyžováním nepřeháníte, vypadáte opravdu skvěle. Já bych nikdy neřekl, že máte na krku 40. No tak to já mám na krku 30, protože manželka je o 10 let mladší, je v domácnosti a tu já mám na krku. Takže 30. Ano, no jistě jste se s manželkou, když už o ní hovoříme, seznámili na horách, protože hory jsou takovou romantickou kulisou pro citové vzplanutí. No my jsme se seznámili při mistrovství v letech na lyžích. Stará garda má nějaké mistrovství? Jaká stará garda? Ale no já nevím, vy jste to teď říkal. Já jsem netušil, že pro lyžaře v letech existuje nějaké mistrovství. Ale když je někdo v letech, tak nemá na lyžích co dělat. No moje řeč. No ale vraťme se k tomu vašemu seznámení. Víte, náš pořad je totiž částečně určen mladým lidem a právě mladé lidi zajímají tyhle ty otázky seznámení. Tak jak to tedy bylo? No, seznámili jsme se spolu pod smrčkem. Tam ležela jak široká, tak dlouhá. Dvě děvčata pod smrčkem, to jste měl opravdu štěstí. A vy jste se zamiloval do které? Do té široké nebo do té dlouhé? Ale jak široká, tak i dlouhá, co všechno byla moje Anička. No, zastavila se o ten smrček, protože neumí brzdit na lyžích. A já o něj zastavil, protože jsem ho neviděl. Já totiž blbě vidím, víte? A proto se mi Anička hned zalíbila. Ano. No byla to láska, jak my na horách říkáme, láska na první dotek. Byla to láska na první dotek.
první dotek. Byla to láska na první dotek. A já jsem si zcela jist, že ty jsi to chtěla. Snad je tě tady ještě kolem všude plno. Zrcadlo nestihlo přestat šílet tvým odrazem. A já vím, že jsi to chtěla. Byla to láska na první dotek. Byla to láska na první dotek. Byla to láska na první dotek. S reportážním mikrofonem jsme zašli do sádrovny chirurgické kliniky ve Špindlerově Mlýně. Hlavní sádrovač Jaroslav Dlaha má v zimní sezóně opravdu plné ruce práce. Řekněte našim divákům, jak vy se díváte na krásu zimních sportů? Podívejte se, my sádrovači jsme tvrdý chlapi. Tady v sádrovně stvrdnete, ať chcete nebo nechcete, víte. Ale co je moc, to je moc. Já jak to tady tak vidím, tak bych vám na ty liže nestoup a nestoup. Ano, no, líbí se mi, že jste takový otevřený. No, tady na sádrovně jsme všichni otevřený, dokonce i fraktury jsou tady otevřené. Ano, víte, vy sádrovači zůstáváte často ve stínu chirurgů a ortopedů. Jenomže my jsme se rozhodli představit divákům právě vás a zároveň jim ukázat tak nějak cílovou stanici většiny sjezdovek. Lze vůbec nějak snížit úrazovost na lyžích? Tu nesnížíte. A my o to ani nestojíme, protože máme plánovanou spotřebu sádry. No a když nejsou zlomeniny, tak nejsou prémie. Takhle vy to máte s těmi normami. No, no počkejte, ale copak nelze tu zbylou sádru zužitkovat nějak jinak? Jo, pár dobrých nápadů tady bylo. Vyráběli jsme umělecké předměty, dokonce jsme jeden rok fungovali jako družstvo Trpaslík. No a rozjeli jsme to ve velkém, jenže pak přestala být zase sáda na nohy, no tak to máte těžké. Ano, ano, máte pravdu, já si dokonce vzpomínám tenkrát na tu aféru. Myslím, že jste dokonce několika pacientům fixovali zlomeninu trpaslíkem. No, jenže lidi odmítali chodit s trpaslíkem, že to kýč a kdesi cosi, a přitom kdyby trošku uvažovali, jo, tak až si noha uzdraví, tak pak mohli mít krásnou ozdobu na zahrádku. No, Jaroslave, nebudu vás déle zdržovat, vidím, že už vám to tvrdne. Co byste na závěr poradil začínajícím lyžařům? Víte, ať to zkusí s tancem. To je taková nejlepší průprava. Ať se naučí napřed tancovat a pak ať lezou na lyže, víte? Já bych dokonce zřídil na horách takový speciální školy tance. Moje řeč. Dokonce mám pocit, že už jedna taková škola tance existuje. Večer je na premiéra, začne bez kamer na režiséra, ale v sále spousta světel září, za chvíli může se hrát. Scénáření každý má svou roli, jakou chce a jakou sám si zvolí, sto rolí, sto tváří a na sebe dá. Reklamou, ať nikdo tady
dneska večer každý dostal šanci prožít celý večer s někým v tanci. Každý sám si svoji známku dává na svoje vysvědčení. Z gramo deset zpívá tisíc hlasů, známých z televize i z rozhlasu. Když džokej nepřestává a zastavení je jenom na znamení. Přátelé, sešli jsme se k téhleté krátké operativní poradě, abychom si pohovořili o nových formách práce horské služby. Co nás trápí, samozřejmě víte. Sfanatizovaní obyvatelé měst nám týden co týden zaplavují naše hory. Ano. No a my si řekneme něco o metodách, kterými tento nápor budeme mírnit. Tak. Takže, než se do toho dáme, s jakým ohlasem se setkala naše poslední nová akce Sněžný muž? No tak obrovské stopy byly rozmístěny podle vašeho plánku. Správně. Paniku to však bohužel nevyvolalo. No, to je pekné. Taky se u nás objevilo několik dotazů, lidé se nás dokonce ptají, kde ten sněžný muž hnízdí, děti si s ním prý chtějí hrát, no prostě se to... Několik německých turistů prý se s ním chce dát dokonce vyfotografovat. No nic, sněžný muž, necháme to být. Tak dál, co nápad s umělými lavinami? No na několika kopcích jsme pořídili nádrže s umělým sněhem. Ano. Jenže se všechny protrhly ještě před víkendem a zasypalo to tabule s nápisem nebezpečí lavin. No. Takže lidi si to špacíruju vesele dál. No, to je hrozný. Ale my nesmíme polevovat zastrašovacích akcích. Víte, kolik lidí nám na horách lyžuje? 2 miliony! Teď my pro ně nemáme kopce, kde taky máme pořád brát. A žádný nový nebudou. Nebudou. No a proto, přátelé, jsme vás pozvali. My nesmíme v boji s touto lyžařskou epidemií polevit. No, dnes tedy vás seznámíme s další úplně novou formou tohoto boje, akcí Skleněnka. Pojďme na trenažer. Přátelé, dávejte dobrý pozor. Postup v praxi je následující. Na několika místech v terénu rozmístíme tuto dívčí maketu. Té právě říkáme Skleněnka. Tak? Jo, vidíte to. No, protože když nám v terénu a na horách lyžař narazí na jednou z ničeho nic, na tuhletu Skleněnku, co udělá? To záleží na jeho věku, že jo? Ale vůbec ne, no věku. Když lyžař ne, je zima, je mráz, tak ho může napadnout jenom jedna jediná věc. No, to já právě myslím. Že je zmrzlá. To já právě myslím. No. Teď vypadá, jako když spí? Ono opravdu vypadá, že spí. No, zatím vypadá, že spí. No, ale helejte se, to se musí pořádně ještě vyzkoušet. V praxi a v terénu. Počítejte s tím, že ověřovací sérii Skleněnek dostanete všichni ještě během letošní zimy. Rozdělovník určím sám. Tuhle vám ale nedám. No. Tak pojďme dál, přátelé, pojďme dál. Tak je zmrzlá, nebo spí? Kdo ví, jak bych se já zachoval? Thank you.
milá jako list v kalendáři, než se na něj začne psát. Neskušená, možná míň, než se tváří, pranic nechce vážně brát. Půvabná jako květ s kapkou rosy, o tom příliš dobře ví. Vyzývavá vždycky v tom, co se nosí, pořád samé tajemství. Z Himalájí se nedávno vrátil známý československý horolezec Jaroslav Uhlíř. Vítám vás u nás ve studiu. Jaroslave, já jsem v kuloárech zaslechl, že jste byl tentokrát v těchto velehorách pracovně. Ano, kuloáry nelžou. Byl jsem tam na obhlídce, protože československá televize se chystá natočit seriál podle mých zkušeností a podle mého scénáře, seriál z horolezeckého prostředí s názvem Uhlířova cesta. No, to zní slibně. Ale přiznejte se, když už jste tam byl, že jste si udělal aspoň jednu osmitisícovku. To vám nedá. Když tam jste a vidíte to kolem sebe, tak musíte někam vylézt. Takže ano. A to jste opět lezl sám a bez kyslíku? Ano, sám, jenom s jednou šerpou. Počkejte, snad s jedním šerpou, čili nosičem bagáže, ne? Zásadně si jako nosiče bagáže najímám ženu. Víte, já vydržím dlouho bez kyslíku, to ano. Ale zase nevydržím dlouho. No, raději nám řekněte, kterou horu jste v těch Himalájích pokořil. Zdolal jsem vrchol Káma Sutry. Počkejte, ale teď už vás musím otevřeně upozornit, že náš pořad sleduje také mládež a ta u vás očekává teda poněkud jiné koníčky, víte? No, to je název hory Káma Sutra. Aha. Teda ona se jmenuje jinak, ale já jsem ji nazval Káma Sutru, protože je na ní plno šutru. Ano. No, protože ty tibetský jména, to si nemůže nikdo pamatovat. Já jsem si to musel přejmenovat, například moje poslední šerpa se jmenovala nějak... No, helejte se, naši mladí horolezci. Naši mladí horolezci ve vás vidí svůj vzor.
V Himalajích jste jako doma, přestože pocházíte z Prahy. Možná, že byste nám mohl prozradit, na kterých terénech jste vlastně začínal. No tak já jsem začínal na Petříně, to jsme se vždycky večer sešli. A víte, že bych neřekl, že Petřín je ideální terén pro horolezce? No pro horolezce možná ne, ale pro mě ano, to jsme se vždycky večer sešli. No já vám raději poděkuji za tento svěží rozhovor, ale přece jenom mám ještě jednu takovou malou otázečku. Víte, náš dnešní pořad je věnován nejen horám, ale i lyžařskému sportu, spíš jeho stinným stránkám. Co musí podle vás každý dobrý lyžař umět? Padat. Kdo umí padat, ten umí lyžovat. Proto byla také na můj popud v Krkonoších zřízena speciální škola pádů. Teď už je to pouze na vás, jestli si vezmete naše varování k srdci. A pokud ne, vezměte si k srdci alespoň některou z dnešních soutěžních písniček a nám napište její název. Adresu přece znáte. Hyčeráda, Jindřišská 16, Praha 1, 3 50. Je to senzace, má sklon k muzice, nechce kaši, nechce dudlík, jenom zpívat chce, to je zázrak. Před klukem, co stál se přes noc hvězdou stálicí, to je zázrak. Je to zázrak. Show.
to láska na první dotek. Byla to láska na první dotek. A já jsem si zcela jist, že ty jsi to chtěla. Škola tance zve vás. Škola tance zve vás. Zve vás reklamou, ať ti kdo tady jsou, ty se nesklamou. Škola tance zve vás. Bez lístků a bez pozvánek nám. Škola tance zve vás. Škola tance zve vás. Odcházím po špičkách, mizím z dveří, možná vážně chtěla spát. V závětří spánku mě v partech má a já vím, co zdá se jí. Každý úspěch bledne všude na světě. Dávejte na sebe na horách pozor. Ať se zase ve zdraví za měsíc sejdeme. No a do té doby nashledanou. Thank you.